Ahoj, děti! Probíráme stranu 12, nadepsanou A12, a začínáme prvním cvičením. Prosím, přečtěte si zadání, počítej a napiš. Počítat budeme rozklady, ale pozor, rozklady na tři části. Takže k tomu by se nám mohlo hodit do počítadlo že máme rozkládat sedmičku, takže matýskem označíme tak, aby jsme tady měli mezeru, která vyznačuje 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no je to jasné, matýsek ukazuje tady prstíkem. No ale nejenom na dvě části, ale na tři části, takže to zaplníme třemi pásky. Jedna, tak a co mě tam ještě zbývá? Takhle. Takže sedmičku rozložíme na jedna plus tři. To je čtyři plus tři rovná se sedm. Máme tam ještě osmičku rozkládat ne na dvě, ale na tři části. Tak jak si poradíme. Páskvin dáme pryč. Posuneme na osmičku. No a jdeme skládat takhle, takhle a takhle. Tak, jsme rozložili na dvě plus 5, to je 7 a 1, 8. Dále si ukážeme devítku, takže 1, 2, 3 pryč, posuneme na devítku. Hele, co by se mě, já tam dám něco dlouhého a nedám to úplně to, takhle to dáme. Hele, to je hezký. 1 plus 7 rovná se 8 a 1 rovná se 9. A ještě tam máme desítku. Tak vy už víte, jak si pomůžete. 10, tak co tam dám? 5, tak a tak. Tři pásky. 5 plus 2 rovná se 7 plus. 3 rovná se 10. Tak, ukázal jsem nějaké možnosti, no a vy se do toho teďka pustíte samostatně, prosím přerušte si video a za chvíli si ukážeme řešení. Výborně, tak já ještě něco zkusím jiného z hlavy, tak sedmička. O, tak třeba 3 plus 2 rovná se 5 a ještě do 7. 2, 8, třeba 4 plus 2, to je 6 a do 8 2. U devítky tam se mi líbí 3 plus 3 plus 3 a tady bych mohl taky poučítat třeba s nulou. 5 plus 5 rovná se 10 a ještě pa, nulový pásek. Tak, to jsou další možnosti a tady se podíváme na to řešení. Samozřejmě jsou tady tři tečky, to znamená, že těch možností je hodně, já se jenom podívám, jestli jsem se do ničeho netrefil. Tady mám 3, 2, 2 a tady je 2, 2, 3, takže vlastně to je přeházené tohle. Tak, posunu si 4, 2, 2, tak Hele, zase jsem to otočil, ale trefil jsem se do tohohle toho. Do tohoto rozkladu, teďka devítka, tak to tady je přesně. No a s tou nulou, jo, a tady to je to, ale přeházené. Tak, tak jsem se trefil do jejich řešení. No a co vaše řešení? Jsou podobná? No, můžou být, být i jiná, ale vždycky musí ten součet těch čísel na který jsme rozložili odpovídá tomu rozkládanému číslu. Tak náročnější, že jo, ale zábavné. Takže gratuluji, pokud jste to vyřešili správně.